Ještě není konec. Pořád nás čeká boj. Proti celému loďstvu navíc s Holanďanem nemáme žádnou šanci. Nějaká šance je vždycky. Pomsta vám otce nevrátí, slečno Svonová, a mně se kvůli tomu zrovna umírat nechce. Máte pravdu. Tak kvůli čemu tedy umřeme? Teď mě poslouchejte. Poslouchejte! Bratrstvo od nás bude očekávat, že je Černá perla povede. A co uvidí? Nějaké vyděšené krysy na schátralé lodi? Ne, uvidí svobodné muže. A svobodu! A nepřítel uvidí záblesky ze všech našich děl. Taky uslyší zvonění našich mečů a poznají, čeho všeho jsme schopní. Podle našich svalů. A odvahy v srdci. A odhodlání. Pánové, vlajku na stožár. Vlajku na stožár. Vlajku na stožár! Vlajku na stožár! Správně. Máme příznivý vítr. Co potřebujeme víc?